Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude taková recenze produktů, který mi zaslali dva e-shopy, se kterými jsem navazala teďka spolupráci, takovou jednorázovou. A jsem ráda, že jsem mohla zase vyzkoušet něco nového. Dám vám takhle tip třeba zase na něco, co jste ještě nevyzkoušeli a tak. Takže jako první tady mám e-shop Bresty.cz, kde najdete všechny možné hodinky, vlasové produkty, kabelky tam mají, prostě všechno možný. Hodinek to mají teda jako výběr převeliký. A já jsem si právě při téhle spolupráci mohla vybrat hodinky Michael Kors. A jsem z nich teda nadšená. Nevěděla jsem, který si mám vybrat. Prvně, že bych si vybrala třeba s takovým tím kovovým páskem, ale bála jsem se, že na moji miniaturní ruku prostě nebudou, protože mě hodinky prostě nikdy nesedějí a jsou mi všechny strašně obrovský, velký. Pásek, že mě taky vždycky ani na tu dírku nevychází, že bych ho třeba ještě víc utáhnout. A tak jsem radši koukala po nějakých s koženým páskem. Nakonec jsem si teda vybrala tyhle. Jsou takový jednoduchý, bílý a myslím, že i na moji malý ruce vypadají dobře. Mně se teda strašně líbí. Bála jsem se, že budou fakt takový jako obří a že to bude vypadat divně, ale nakonec se mi to hrozně líbí, tak jsem ráda. Dobrý. I pásek mi sedí na poslední dírku a je mi, nepadají mi, takže dobrý, nemusím předělávat dírku. Mají kolem sebe právě takový hezký kamínky, takhle kolem toho ciferníku. A dobře se i nastavují, nespožďujou se, furt to kontroluju, nespožďujou se, což se mi občas u hodinek stávalo. A tyhle to nedělají. Je dobrý, že tam máte i jako sekundy, pak tam je datum a tady pak je jakože 6, 12, 18, 24 hodin uběhne z toho dne. A tady ještě je jeden takový ciferníček a ten úplně ještě jsem nevykoumala, na co je. Ještě jsem si právě úplně nedočetl ten návod, protože ty hodinky jsou na mě složitější než veškerý, který jsem kdy měla, kde byl jenom čas. Tak teďka mám takový jako vymakanější, takže se v tom ještě musím trošku zorientovat. Ale už se mi podařilo nastavit datum a i ten 24-hodinový cyklus, co tam je. Takže dobrý, aspoň někam se pokročila a ještě musím teda vykoumat další dva ciferníčky, nebo spíš ten jeden. Ten jeden jsem už nějak jako na to přišla, že se spouští a pak on dojede, nevím. To ještě musím teda vykoumat. Přišli teda v takovýhle krásný krabičce s logem Michael Kors. Je teda moc hezká a když to vlastně vypadalo takhle, bylo to jako na takovýmhle podstavci, takže to bylo fakt hezky jako zabalený, tak má člověk i radost, když otvírá takový ten balíček, jo. A pod tím je teda i ten návod, který jsem si tam právě jaksi ještě nechala, ještě jsem se úplně neprostudovala, je to tam ve všech možných jazycích, takže to musím nějak vykoumat, je to tam prostě nějak takhle jako znázorněný. A musím teda vykoumat, jak se to všechno nastavuje, abych věděla, co se s tím vlastně dá všechno dělat. Protože mají těch funkcí docela hodně na mě, protože jsem vždycky byla zvyklá mít takový úplně obyčejný, jenom prostě čas. Už jsem s nima párkrát někde jako bouchla, nechtěně, ale furt jsou hezký, vůbec jako se nikde nepoškrábali, co tak na to koukám, ani na to sklíčko. Zatím teda držej dobrý, pásek taky nevypadá, že by se nějak úplně jako ohejbal, že by se nějak ničil. A uvidíme teda po dalším používání, no, ale zatím dobrý, zatím se z nich teda nadšená, jsou fakt hezký a hodí se ke všemu. No a já mám pro vás z tohohle e-shopu slevu 7% na hodinky Michael Kors a to při zadání kódu LONIEL. Dávám to ještě teda do popisku videa, abyste věděli, kdybyste chtěli třeba nějaký objednat. No a pak tu mám druhý e-shop, který se jmenuje fitday.cz, kde najdete všechnu zdravou výživu a hlavně takový tady ty proteinové věci, třeba pro někoho, kdo třeba chce, já nevím, zhubnout, chce trošku nabrat svaly a dostat do sebe nějaký ty bílkoviny, tak tam je nepřeberné množství všech tady těch různých potravin a i super potravin, co tam mají na výběr. A jako hodně dlouho jsem koukala, objednala jsem se snad od každého něco. Co mě asi nejvíc zaujalo, jsou mackakey, který já si strašně ráda dělám. A právě mě zaujaly tady tyhle ty mackakey, že mají tam taky. Stačí do toho přidat vodu a máte 3 snídaně. Tohle teda vyjde na 3 snídaně. A vzala jsem si teda jeden čokoládový.
Já bych možná u tady těch balení ocenila spíš, kdyby tam byly 3 sáčky zvlášť, protože člověk to tak jako špatně odhadne třeba to množství, protože to je jako na 3 snídaně. Někde to mají napsané jako kolik lžic, tady to zrovna není, tady jsou odměrky, takže k tomu asi někde tam prodávají odměrky, to teda nevím teďka. Ale bylo by to asi lepší, kdyby to tam bylo třeba po 3 sáčkách v tom a nemusela jsem v tom vždycky něco jako lovit. Každopádně tenhle ten mug cake je hotový za minutu v mikrovlnce a byl strašně dobrý, dala jsem si k tomu jogurt a nějaký banán, až trošku marmelády. Není teda jako sladký, což já si jako maličko vždycky přislazuju, ale jenom trošku třeba tím rozmačkaným banánem sladím. A tady vlastně nejsou žádný cukry, všechno je to čistě přírodní a vegetariánský, veganský, takže si tam opravdu vybere každý. Já teda ráda ty sladší věci, takže já si do všeho buď přidám cukru, nebo třeba ten rozmačkaný banán, ale nepřidávám si tam toho nějak jako kopu, fakt jenom trošičku, aby to mělo nějakou chuť, protože mě to prostě neslazený nechutná. No, ale tenhle mi nevadil, protože jsem měla oslazený jogurt třeba tou marmeládou, takže když se to spojilo, to bylo fakt výborný, bylo to měkoučký, vláčný, takže super. A pak tady mám ještě verzi s kořicovou. Tu jsem teda ještě nestihla ochutnat, ale myslím, že bude taky výborná, hlavně teďka na podzim. A divila jsem se, že mě to aj zasytil, protože ta dávka, z který to jako se mělo dělat, tak vyšla na takový hrozně jako maličký bobáneček. Ježišmarja, já si obvykle takový kotel. A tady to bylo fakt maličký, ale zasytilo mě to a neměla jsem potom vůbec nějak brzo hlad, protože v tom právě je hodně proteinu. Takže asi proto. Dál tu mám 2 prášky. Jeden je teda chlorela. A tady to je právě strašně zdravý, já jsem to dřív brala v tabletách, což bylo možná lepší, protože tohle se musí vždycky do něčeho zamíchat, ale tohle se docela někam, jako někde ztratí, třeba v nějakém právě tom makkejku, do kterého si to dáte, nebo do nějaký kaše, tak se to docela ztratí. A tady to je strašně zdravý, protože to vyplavuje toxiny z těla, posiluje imunitní systém, jsou v tom všechny možné vitamíny, čistí to trávicí ústrojí, aj pleť a je to prostě takový jako docela poklad. No, moc dobrý to na chuť není teda. Je to prostě takový jako, já nevím, jestli to jsou nějaké jako řasy, nebo nevím, něco prošli zeleného, takového vošklivého. Ale tohle se docela ztratí, tak chuť není až tak výrazná. Jako například tady u toho druhého prášku, který jsem si vzala, což je maka prášek, který je taky takový poklad, ale ta chuť je odporná, odporně to chutná. A nevím, do čeho to mám zamíchat, protože mám pocit, že se to fakt v ničem neschová, protože to je tak výrazná, taková nahořklá chuť. Takhle jsem k tomu čuchařka, je, to nebude vůbec špatný, to bude třeba jak mletý oříšky, ale chutná to fakt hnusně a nevím, do čeho to mám zamíchat. Prosím vás, dejte mi vědět, v čem se to opravdu ztratí, s čím to mám třeba smíchat. Vím, že jako do smutí by se to asi dalo, ale třeba do jakýho, aby se to fakt tam schovalo a nechutnalo to hnusně. Nechci si z toho udělat nějaký blivajs. Takže mi když tak poradte. Tohle teda by mělo podporovat nervovou soustavu, růst svalové hmoty a celkově posilovat jako životnost vaši. Takže jako taky dobrý živiny. A neobsahuje to teda lepek. Ale to fakt hnusný a jako já jsem si to chtěla i rozmíchat třeba samotný a vypít to tak jako na ex, no to byla chyba. Já myslela, že no, bylo mi fakt špatně z toho, nebylo to vůbec dobrý, takže prosím, do čeho to dáváte a v čem se to fakt ztratí, děkuju. Protože bych to fakt chtěla užívat, abych z toho nabrala teda nějaký jako dobrý látky. Tak, takže nevím, tohle mi fakt nechutná. Dál tady mám jedno smoothie a tohle je z příchutí manga a nějakým asi malin. To vypadá takhle. A tohle mi teda moc nechutnalo. Přiznám se, že to chutná tak jako divně a mě tam prostě vadí takovej ten spodek. Nevím, prostě jsou tam takový, jak kdybyste třeba pili mouku. Je to takový moučný, mi to přijde a moc mi to teda nejelo. A měla jsem takový problém i o ostatních věcí. A přišla jsem na to, že vím, proč mi to nechutná, protože tam nejsou cukry, že? No, když to je 100% přírodní, veganský a bez přidaných cukrů, tak to asi nebude sladký, že jo, logicky. A já prostě na to sladký jako jsem,
Já myslím, že nemám takový problém, že bych se měla vyvarovat cukru. Samozřejmě jako nesladím moc, už ani kafe si nesladím. Dřív jsem si dávala třeba 3,5 žličky do kafe cukru, to bylo strašný. A teď třeba kafe nesladím vůbec a celkově sladké věci už si moc jako nedávám. Ale když už jako mám chuť něco sladkého, tak chci, aby to bylo aspoň trošku sladký. A tohle teda vůbec není. No a moc mi to teda nejelo. Ale pak jsem si do toho přidala aspoň trošku cukru. No prosím, a pak tomu už to začalo chutnat dobře. Takže když si do toho dám trochu cukru, tak mi to chutná. Stejně tak, jako pak tady mám takovou směs superfood. Chia mango. A tohle s cukrem hrozně dobrý. To mi teda chutnalo. A když se to do něčeho třeba zamíchá, do kaše se to dá všecko zamíchat. Nebo třeba do nějakého toho makkejku si myslím, nebo spíš jako ne do tady těch přímo makkejků, ale do vašich vlastních makkejků by se to určitě dalo přidat. A je to prostě všechno vysoký obsah bílkovin, což člověk prostě potřebuje. A já nejsem takový jako masožrout, že bych třeba snědla prostě tu porci těch bílkovin v tom mase denně, jakou bych třeba potřebovala, tak je dobrý to dohnat třeba něčím jiným. Takže když si do toho přidám cukru, ano, jsem hříšník, ale prostě, když si to občas někam dám, buď si to někam zamíchám a tam už cukr nedávám, nebo to posledním právě tím banánem třeba, tak nebo nějakým syrupem si to překápnu, ale samotný ve vodě mě to třeba vůbec nechutná. A když si to přidám jako k tomu teda trošku toho cukru, tak už mi to jede. Takže to jsem trošku zhřešila, no, ale snažila jsem se přijít na to, proč mi to teda nechutná a přišla jsem na to. Pak tady mám čokoládový protein. Tohle jsem strašně chtěla vyzkoušet, už dlouho jsem si ho chtěla objednat, furt jsem se k tomu nějak nedokopala. Takže jsem byla ráda, že můžu ho vyzkoušet právě třeba do kaší, do jogurtu jsem si ho aj dala, tak to bylo dobrý. Třeba dát si bílej jogurt z kořici, pak tam mám nějaký hroznový víno a ještě to trošku zakápnout třeba syrupem, tak to je hrozně dobrý, nebo si do toho dát třeba tu marmeládu. A k tomu ještě ten protein, tak to mi teda moc chutnalo, do kaše taky super. A třeba i na pečení se to hodí, ale to jsem teda ještě nevyzkoušela, takže další super věc. A z téhle odnože, další protein tady mám, je datlový. Ten mi teda možná chutná víc ještě než ten čokoládový, a to čokoládu miluju jako příchuť. A tady to mi přišlo ještě takový jako lepší, takže taky super věc. Pak tam mají na výběr i oříšky všechny možný. A já jsem si teda vybrala tady tyhle ty cashew. A jsou strašně dobrý, ty jsou teda luxusní. Jsou teda lehce solený, mi to přijde. Myslím, že jsou, jo, jsou tam, jsou. Jo, tady ty jsou slaný, nejsou čistě jako přírodní, jako že tam prostě lupli, ale jsou osolený a o to jsou ještě lepší, chutná to podobně jako arašidy. Jenom ty cashew jsou takový, jako víc máslovitý mi přijde, cashew jsou strašně dobrý. Takže taky paráda. No a poslední věc, co tu mám, co jsem chtěla vyzkoušet, až jsem to právě nikdy nevyzkoušela, je černá quinoa. Mají tam různé barvy, mají tam i tříbarevnou, myslím nějakou bílou, zelenou, já nevím, jaký jsou všechny možné barvy, fakt je tam kde co. Takže tohle je dobrý právě zase je to na mozek, na trávení, na všechno možné prostě, lehce stravitelný, bezlepkový, a strašně zdravý, je v tom taky hodně bílkovin, hodně vlákniny, takže je to super a jako příloha třeba místo rýže, určitě bezva, a je to i proti migréně, což jako mě docela právě zaujalo, protože s tím mám občas problém, takže to bude taky dobrý, já musím to teda s něčím ochutnat, třeba to něčím smíchat, doufám, že to nebude hnusný, já nevím vůbec, jak to chutná, fakt ne, nedokážu si to představit, ale to bude třeba něco na způsob čočky, kuskusu nebo něco takového. Fakt nevím, nedokážu představit, jak to chutná. Když tak mi dejte vědět do komentářů, co z toho třeba děláte za recepty. Ať se třeba inspiruju a něco vyzkouším. No a já mám pro vás i tady na tenhle e-shop slevu 15% na všechny výrobky a to při zadání kódu LONY. Oba ty kódy platí teda do konce října, takže si můžete objednat ještě do konce října s touhle slevou. Já myslím, že tenhle ten e-shop je super, že se tam dá fakt vybrat úplně ze všeho možného. Je to pro vegany, vegetariány, je to bezlepkový něco, nevím jestli všechno, ale jako hodně potravin jsem četla, že je bezlepkových. Jsou to zdravý věci, plný vlákniny, taky,
plný bílkovin, takže pokud sportujete, hubnete nebo se snažíte trošku jako dodat tělu nějaký živiny, tak si tady určitě vyberete. Myslím, že i ty ceny jsou docela jako dobrý, taky jako občas na některých e-shopech se zděsím, jako co za to chtějí, ale tady mi přijde, že to je takový jako ještě na pomezí, že to je dobrý, že to není předražený. A ty McCakey si tam asi ještě objednám, protože ty jsou dobrý, teda ten jeden určitě. A ten druhý si myslím, že taky bude úplně takový stejný, a že to bude moc dobrý. Na ty shakey moc jako nejsem, spíš ten protein a asi tady ty superfoods budou asi lepší, protože na ty shakey jako úplně moc nejsem. Já tady ty tekutý jako nápoje moc nemusím, takže spíš já do něčeho vždycky míchám, takže to úplně není asi pro mě. No, tohle to už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, že třeba něco vyzkoušíte, když tak mi dejte teda vědět nějaký ty recepty, nebo kam to zamíchat a tak možně, ať se něco nového taky dozvím a já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!